Poslední květnový den oslaví Pardubický letní stadion své 91. narozeniny. Všichni víme, že tento fotbalový stánek se již několik měsíců blíží ke svému znovu zrození a slova sportovního ředitele FK Pardubice Víta zavřela o tom, že vše běží podle plánu, vás jistě potěší. Tak konkrétně já i kolega Láďa Peter jsme v pravidelném kontaktu se stavby vedoucím, takže tam běží všechno podle plánu, stavební firma POR jede tak, jak to v plánu měli a a předpoklad, nebo oni mají, měli naplánováno, že stavba bude zhotovena 9. ledna, ale samozřejmě to znamená, že už to, co chtějí mít 9. ledna hotové, tak, tak musí být i před Vánocema, takže to všechno běží podle plánu a, a teď, teď nějak v neděli 29. května a 30. května už se budou stavět stožáry na umělé osvětlení, takže zase tam něco výrazného přibude, což bude jako dominantní na tom stadionu, takže tam, tam je všechno běží v naprostém pořádku, dělá se sedm dní v týdnu, Zimu máme za sebou takový to nejhorší období, kde, kde jsme mohli chytit nějakou ztrátu v té výstavbě, takže tam je to všechno na, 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 na denním pořádku a všechno vypadá velice dobře. Náměstek primátora města Pardubic, Jakub Rychtecký v jehož gesci je mimo jiné sport, je rád, že rekonstrukce se rozeběhla včas a pochopitelně i on věří, že se na Pardubický trávník z kraje příštího roku vrátí ligový fotbal. Jsem strašně rád, že ta stavba pokračuje podle harmonogramu, že se daří držet ty investiční předpokládané náklady. A ukázalo se, že to rozhodnutí do té investice už nečekat, protože byla řada škarohlídů i mezi kolegy v zastupitelstvu, kteří říkali, že je potřeba to odložit, čekat. A když vidíme, jak dnes rostou ceny na stavebním trhu a co se vůbec děje s cenou materiálu, práce, energetickou krizí, tak bylo jednoznačně správné rozhodnutí to neodkládat a jsem rád, že se našla odvaha a podpora. Mám velkou radost že, a věřím tomu, že se fotbalový stadion podaří dokončit v tom předpokládaném termínu a že příští rok už budou moci pardubičtí fanoušci navštívit první ligu v Pardubicích skutečně v domácím prostředí a ne někde na Bohemce. Tolik k rekonstrukci letního stadionu, jejíž průběh můžete sami sledovat v centru našeho krásného města.